Rice posílá zpátky na Hrubana, zatím to je tahle dvojice, která si spolu pouze a jen poučuje balón. Rice nám ukázal opravdu tenhle fenomenální pump fake. Bounce pass. Rice. Oh, somehow got to Rice. Back to Boatrick, he'll drive kick. Rice will pull and he will find the... Zkušený tým, který hrál s papírově i lepšími týmy a hrál také vyrovnané souboje. Několikrát i prošel a tohle je Jabari. Rice. Fake out in the three, drives through, gets the gun. Rice is back in the game. Still goes in and ISO. Svoboda dostává balon na trojku, Burda u něj poměrně natěsno. Teď už je to ale Rice, který pálí tuhle trojku. Bond patiently waiting for the screen. A bit of a jab step, ankle break, and again. Sanal passes it, and Rice goes up and under for two. Teď úplně volného Ondřeje Sehnala. A u Ondřeje Sehnala můžeme vidět, že má na pravé ruce mátek. 1:31, Řecký bohužel nebyl úspěšný ani v jednom případě a tak František Rylich našel v rohu. Zell. Rylich. Bounce pass. Serge Jabari Rice. Po druhé již byl úspěšný. Jako Tuma snižuje. Oh, beautiful realization there, but Ponza couldn't take full advantage. He's got an option here. Serge Jabari Rice does not need it. Postavení rope z jeho otočky klasické nebyl úspěšný a teď už Rice zrychlil proti útoku. Podařilo Rice, Wesley Person. Wiesel, Dreamer, Rice, běží poslední minuta první čtvrtiny a podívejte se. Míč na svého rolujícího pivota. Rice teď se dostal k míči a doručil další 2 body. Neodpoví trojkou, ačkoliv měl volnou střelu, tak nedokázal proměnit. Zase to je Jabari Rice, který se žene do protiútoku. Společně s Neoznem, Filevičem a Andrejem Šiškou. Na druhé straně ale Rice. Give and go with Bohacek. Rice driving through floater, drops it. Rice si pohrál s Kejvalem, nádhera. Na rozdílu 4 bodů Rice. Rice, jeho floater končí v koši. To je na sve gotovo. Nimburg će biti treći najvjerojatnije u ovoj skupini. Rekao smo, tu je još i Sabah, ekipa iz Azerbejdžana. Ruban. Jabari Rice. For 3. Makes Svobodu, ten posílá na Syra Jabariho Rice. Rice pálí za 3 body, to on umí a ukázal nám to i ten. Rice. Přesná. Jabari Rice dává trojku. Just giving them that extra bit of impetus here in the backcourt. Nice penetration. May have taken an extra step and again finishing. Rice will drive, shot fake, and he ties it! Matěj Svoboda nakonec takovou záložní přihrávkou poslal na Ondru Sehnala, ten vrací Jabari Rice za 3 body Jabari Rice. Pevnou obranou udržel asi Jabari Rice. Rozjíždí další akci Nimburka, skvělá akce Vojta. Darling has got 6 points and gives Shalom the lead up. I was about to say gives them the lead. Velmi lehké. 7. Pardubická backside opět do vedení v utkání a prosadil se Jabbar. Matěj Svoboda táhne útok Nimburka. Santos Silva
Jabari Rice. A Jabari Rice se prosadil. Také Jamir Brickus. Ruská rotace pokračuje. Rice proti Kavanovi. To je obrovská síla Rice a jich má 5. Pojďme do strhující koncovky, která můžeme říct, že už nám teď začíná. Zbývají nám poslední 2 minuty po každém koši. Be watching this game closely. The winner indeed potentially will go second place tonight for the time being. Final seconds are on the shot clock. A double crossover, jump hook, and that is simply. Každé takhle velké kulaté číslo potěší. A myslím, že to Vojta asi by to mohl dokázat, co je 2 asistenci dneska. Serge Jabari Rice, tak už je vidět. Svoboda za 2 body. Tam možná byly kontakt přes ruku, ale hraje se dál. Rice no lookem poslal na Fiesla, tento zasme. 61 plays 42. Rice sends it up. Alley-oop, Lauren! Hruban. Rice a Martin Kříž, který úspěšně skoru. Second chance points, 15 for Elan Chalon, and right on the other side. Burg jako první tým, který může útočit. Bohačík předává balón, který se dostal ještě. Michal Svoboda. To je velký talent, který se teď ale se svými kolegy Jabari Rice společně s Keyshanem Fieslem. Ten mu vrací. Rice s tímto pivotem. Keyshan Fiesl! Rice, výborný skórer právě ze zápasu Ligy mistrů jsem poznal, že je výborný skórer a teďka se No má jenom 10 asistencí, z toho 6 křivánek, ale většina z nich byla, že hrál dolů na Kalua, který pak byl faulovaný. To je prostě škoda pro hostující tým, že nedokáže z těchto jednoduchých pozic řešit. Rice 3 sekundy do konce první čtvrtiny, Matěj Svoboda zvedá trojku a trefil je z Něco lehkého. Rice. Zdenáček nedostal úplně ideální přihrávku. Sikora získal za bary, Prince ho ale přišpendlil. Trojka se neujme a na druhou stranu spěchá Kevin Kalu. No a přidávka, která... Nevím, jestli bude tak úspěšná tato fáze jako ta úvodní. Další špatná rozehrávka, tady už se Rice nenechá obrat. Brings the ball up for Elan Chalon, still scoreless here for both sides as Hill drives and gets rejected. A bál se vymýšlet ve stínu zkušenějších reprezentantů. Dobrá tedy, tak ať si to takto každý rozebere sám. Marek Farský byl zblokován Ricem, hodně naivní zakon. Fína blokáda na Herman. Fejkoval tu střelu, aby trošku zabavil obránce. Hruban ho teď ale tlačil. Sikora spolupracuje s Carlosem. Sikora chtěl najít právě Karlovského, ten ale... Viktor Půpán si zběhl pro míč, ale Brno už klesá čas na zakončení. Půpán jde do akce a byl obráno míč Ricem. Being set for him. Going inside. Options aplenty. And it's turned over. Serge Jabari Rice. Bounce pass inside. Chris.